Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou můj kamarád Mac Citron, ahoj. Takže nazdar lidi, čau Bauchyči. Dámy a pánové, dneska tady mám speciální mapku, hlavně pro Citrona, protože dneska si zahrajeme mapku, která se jmenuje 10 způsobů, jak někoho naštvat, nebo 10 způsobů, jak rage quitnout v Minecraftu. Rage quit znamená, že okamžitě bez jakýchkoliv okolností vypnete hru, protože jste neskutečně naštvaný. No a já tady mám mýho kamaráda Citrona, na kterého aplikujeme tuto mapku 10 způsobů, jak vytočit kamaráda v Minecraftu, a uvidíme, jestli se nechá vytočit tím, co nám tvůrce týhle mapy připravil. Jseš připravený? No rozhodně, já jsem si dávej, co to s náma udělá, protože já asi jen tak vytočit nenechám, jo, já hraju Jump Kinga, já to zvládnu, tak jdem na to. Ok, to jsem na tebe teda zvědavý. Dámy a pánové, pokud by se vám dnešní videjko líbilo, můžete ho určitě podpořit lajkem. Pokud byste chtěli pokračování ze série, kdy máme 10 způsobů na něco, určitě těch map je víc, jsme schopni nějaký dohledat a zahrát, zanechte tady třeba 1500 lajků, sdílejte tohle videjko svým kamarádům, zanechte nějaký pěkný komentář, po případě třeba, co byste chtěli vidět 10 způsobů čeho, co bychom Minecraftu mohli udělat. Zanech odběr, pokud nemáš, zaškrtni zvoneček a my se na to vrhneme. První, co tady máme, je přečti si knihu. Tak si přečteme jednu knihu a uvidíme, co nám to jako najde. 10 způsobů, jak rage quitnout. Přečti si celou knihu předtím, jak začneš hrát mapu. Pravidla. Nečítuj, měj vyplý cloudy, první pohled, nenervuj a bav se. Ok. Nenervuj. To jsem rád, tak jo. Hele, level 1 tady máme, asi pravděpodobně tě budu muset portnout, že jo? Nebo zkus kliknout to tlačítko, nebo tam není už? Nejde, dobře, nemám tak na to jo. Práva asi. Aha, tak stačí říct, hele, hodíme tě sem. Máme tady první level a procentuální šance, že se vynervuješ, je 60%. Sakra. Okay, sakra, tady budeš muset skočit přesně na milisekundu, kdy zrovna tě neníčí ten strop. No jo, no. Hezky, mám to taky. Máš to? Tak to stisknu to. Tak, ok, vítej v další části. Procentuální šance, že se vynervuješ, je 40%. Jo, jasný, no, tak tady jenom to chce čas, to je já, čas. Já tě nechám v kliku, nechám klikat. Úplně v pohodě, si klikej, co jen chceš, najít tlačítko, které tě dostane do dalšího levelu. Mám to. No, trvalo ti to jenom 2,5 minuty, ty bláho. Jako šlo to, ale byla to až třetí stěna. Jako tady bych aspoň trefil třeba jako první nebo druhou, ale no. Ještě dobrý, jenom 40% šance na rage quit. Level číslo 3, procentuální šance na rage je 65%. A tady máš i dokonce nápovědu, že tohle není možné. No, já jsem to prostě obešel. Aha, a máš to? No jako je tam tlačítko, tak hádám, že prostě to zmáčkneš tady, ne? Asi. To nemusíš přeskakovat. A přeskočit to jde spotu, ale na plot ne, že jo? To je jako no, jasně, nedá no. Člověk. Otázka, nebo jestli neumím to... si to jako představit. Jako, počkej, jako třeba, že by celou dobu šlo, že by třeba celou dobu šlo reálně... Aha, ty jsi spadnul dolů. Já myslím, jestli ono... Prostě celou dobu jste to neměli jenom obejít a já jsem na to přišel hned na začátku. Asi jo, pravděpodobně. Tak jo, tak klikej tlačítko. Jdeme na další část. Procentuální šance na reč je 75%, to už je poměrně dosti, Citrone. Jo, tady musíš skočit mezi tím přesně, tyjo, tak tohle bude drsný. No, jo. To neobejdeš. Je to přímo jako takhle? Asi jo, okay. Já si to taky nastavím. Aha, nenastavil tenhle ten, jsem tenhle to. Ten skok... je nemožnej a v závorce já jsem možnej. Halo, jako to podle mě musíš skočit a ve vzduchu to tlačítko stisknout, si myslím, to je podle mě hlavní úkol. Aha. Asi jo. Tak to pak, aha!
tak to jo, už tomu rozumím, už jsem to pochytil. Tam se pravděpodobně určitým smyslem dá zase opět projít. Hezky, vidíš, že to, vidí, že to má, že ale počkej, k tobě, že tady jsme byli, tak a tady tohleto, pojď na to. Jo, takhle, vlevo, jako tak takhle, jo. Dobrá práce, jo. Žádných 75%, no pojď, klikej. No ale to je jenom díky tomu, že jsi řekl, že se tam asi dá projít, jakože ti to napadlo. Jo, ale procentuální, tady se to musí skočit. Procentuální šance na rage je 82%. Tady prostě budeš stagnovat v tom skoku, dokud ho nedáš, tož ale... Mhm, ok, už vím, v čem bude ten problém. Tady bude takový poměrně... já jsem říct výtečně, ale úplně mi to nevyšlo zatím. Myslím si, že k tomu určitě ještě mám co dodělat. Já se musím vždycky portnout k tobě, protože ty tam máš port, ale já ho tam nemám. To znamená, že jo, já se vždycky musím portnout tobě. Zkusím se tady já spam point. Tak, a teď bychom to měli teda adekvátně dělat. Tak, dobře, teď ještě umřu a vrátím se zpátky, je to všechno v pořádku, tak jak to má fungovat, no jasně. Já myslím, že nejvíc rageovací, škoda, je na tom to, že se musíš, že musíš čekat, až tě to zabije. No jasně, no, to je pravda, to je vždycky to, je to dosti nepříjemný, co si budem, jako no, o tom žádná, ale to obskakování je zatím poměrně v pořádku, ale ten další skok už není tak úplně jednoduchý, musím říci. Abych řekl pravdu, už to je takový, že pravděpodobně je možný, že u toho udělám nějaký nebo něco takovýho, protože tam už skáču po pátý a furt to jako nejde. Jo, asi se rozběhnout, nebo já nevím. Hotovo, mám to. Obskočit? Není to dobrý, začíná to nebejt dobrý a to jsme teprve u levelu číslo 5, kamaráde, ještě nás čeká dalších 5 způsobů, jak můžeme vynervovat našeho kamaráda v Minecraftu. A zatím teda jsem pěkně vytočen všem z týhletý obskakovací blbost. Já myslím, že mě těch dalších 5 nečeká, já zůstanu tady jako. No, ty jdeš. Sakra, a předtím jsem to tak pěkně skočil, někdy se to tak povede. To obskakování je podle mě úplně v pohodě, hele, akorát prostě... Tak. Dobře. Ty jo. Dámy a pánové, že bychom dneska viděli po opravdu dlouhé době, možná snad poprvé, těžko říci, vidět Citrona vyrageovat? Ne, mě to baví, teď tady pořád jen padáš dolů, teď to je zábava. Jo, je to srandy kopec, říkáš? Je to úplně srandy kopec, já pro myslím, mě to je kopec hnoje. Je větší problém, že já se vždycky zaseknu o roh toho bloku a spadnu dolů a ani nevyskočím, chápeš? Jasný. A to je to, co mi na tom začíná poměrně vytáčet, jako. Nikoli. Já jsem víc času mrtvej než živej, takže nestěžuji si. Ty jsi víc času... Hop, no jasný. Rozumíš? Rozumíš? Jo, já tomu rozumím, ale nemůžu ti říct, že bych s tím byl nějakou úplně jak spoko... Prosím, já už to... Kolik mě toho čeká? Takže tady skočím, obskočím, to mě čeká 4x, až do pytle. No, už jsem to dal jednou, tak už to dám přece 4x, ne? Ne. No, jakože... Je šance 82%, že vyrageuješ, což už prostě je dost. A jestli tady budeme stagnovat, půl hodiny, tak jako nechci nic říkat, že asi budu jako vytočený a dost hodně a budu jako fakt regulárně naštvaný a úplně bych jako nechtěl, jo. Tak pojď, hop, obskok. Ne. Obskok. Obskok, no jasně, obskok. Hele, z pravý strany v pohodě, z levý strany to už není tak úplně ideální. Klikal jsem mezerník. Videohoro, já vím, že jako jsme spolu měli nějaký neschody někdy, ale já jsem ten mezerník... Jak tam zaletěl do ty... No přesně tam. Hele, začíná mě to vytáčet už poměrně. Už musím říct, že jako začínám trochu šumět. Fakt jako už lehce začínám šumětět a za chvilku tady cítím prostě nějaký nervíky, už jako jenom tak jako lehce na jazyčku. Tak, já nevyrageuju. Tak nic. Já vím, pane, on si vyloženě zničí mapu na úplný konec a... Je to skoč, ne? Spadnu. Jak na potvoru.
Já chci vidět další levely, já nejsem naštvaný, já jenom chci vidět zbytek mapy, chápete, ne? Jo, úplně tomu rozumím, jako úplně nejvíc to feeluju, hlavně když furt umírám ještě na tom posledním skoku teda. Boost dostaneš, tak ne, no. Jsem tady. To je tak. Super, Bauchyči, to jsem rád, že jsi tam, to mě těší. Takže tady hezky, je bariér, ale taky. Tak pojď, skysni to, nebo já to skysnu. Mám to. Jo, já taky vítej, jsem vítejte tu. Tady. Procentuální šance na reach 90% a já vím proč. Ježíš. Ne, já ne. To sklo rozbiju rovnou. Ne. Já to zkusím, to musí jít. Kolikže? 80, aha, já jsem v tom 90. Levelu. Jo, tak jsem portněl jsi spam point. Já tě portnu. Jasný. Já tě portnu a ty jsi spam point. Tak teď prosím. Počkej, už na tom dělám. Tak, halo. Tak jsem tě portnul, jo, ty tam máš to LP v této verzi Minecraftové. Ano, ano, ano. Tak jo, pozor, ty tak, můžu takhle skočit, jo. Bomba, jsem tam, skoro, taky. A to budu muset udělat dvakrát tohleto. Budeš muset, no. Jako a já, vidíš. Já neskočím ani prostě tu jednu. Já... Citrone, jakožto můj kamarád, který mě zná poměrně dlouho, můžeš mi říci, jakou jednu z věcí nemám rád v Minecraftu? Obskakování, on nenávidí obskakování. A můžeš mi říct, co je tohle zač, prosím? Toto je obskakování. Já zůstanu tady, hele, tady, to jsem nejdál, co jsme kdy byli. Jo. Au. Mhm. Tak takhle to budeme hrát, tak ale. Takhle. Já mě pánové, já už úplně jako, už jsem úplně dead inside z toho. Můžeš zničit to sklo, prosím? Ne, ještě počkej, ještě to dáme, Bauchyči, to zvládneme. Zničit to sklo, já na to nemám, znič to. Můžeš to ještě sklo, jednou, prosím, zničit. Zkus to naposled, věř mi. Dobře, zkusím to naposled. Tak. Tak, Bauchyči, zničil jsem ti za to sklo, jo, jedno. No co, víc, je to jak rageovat kamaráda? Víc! Dobře, tak jo, tak já ti zničím víc. Ale to pod tím! Já ti to zničím všechno. Můžeš mi zničit to pod tak. Tím! Hele, a co takhle? Co takhle? Takhle to dáš? Hezky. Ale no tak. Tak. Tam je bariéra! Já bych to úplně v pohodě skočil, tam je bariéra, chápeš to? To je, musíš to dropnout. No takhle, to kašlu. Tak. No ale tady, tohle máš rád, tohle skákání vostro. No, to máš rád ty, prosím, tak se karta se vyměnila. Wow. Ah, ožebřík. Jak je možné, že ty jsi to dala, já ne? Prosím pěkně, jako how it's possible, takzvaně. Proč je to tak vůbec, dámy a pánové? Hop. Ok, jo. Sklouzl jsem po bloku, poměrně jsem ho netrefil, většinou se to stává v velmi špatných situacích, jako je tato. No, většinou se to stává mně, tohle, no. Umírám o 106, dámy a pánové, poměrně musím, aha, ty jsi to tady zničil. Musím říci, že naše procentuální šance na rage kit už se poměrně zvětšuje, ale já jsem tam. Ne! No já si to vybím na tom skle v pohodě, já když jsem naštvaný, tak rozbiju sklo. Aha, to je docela dobrá taktika. No. Asi bych ji taky mohl implementovat pro svůj parkour. Hele, pojď Citrone, tady prosím tě, pojď se podívat, jsem tady potřebuji říct, tak 10 sekl, jo, pojď sem takhle. Nemůžu ničím skla. A nechceš je ničit třeba jako tak. Tady ne, třeba, nechceš tady třeba. Ne, teď jsem naštvaný tady. Ne, nechceš to tam zničit, nebylo by to lepší tam ještě, jako tady. Ještě to dáme, Bauchyči, teď jsem zase v pohodě, to, dobře, možná to zničím. Já jsem tam byl, pojď totiž, ale, já jsem tam byl už, ale jsem neskyskl tlačítko. Nechceš zničit sklo? Jo, děkuju za nápad, tak jo, co třeba tohle sklo? Ne, ještě... Zniš to. Tohle. Znič... To, znič to! Takhle to! Bolchyči. Znič! Ale takhle bys to mohl dát. Tady o tu, že bychom no, to skočili. No, jsem tady nazdar. Tak, teďka musím to zničit. Tak já jdu taky. Co je tam? Děkuju.
Děkuju. Port, prosím. Chceš port? Tady máš ano, port. Dej si spam point. Děkuji. Procentuální šance, že vyrageuješ je 91% neviditelný bludiště. OK, to by mohlo být v pohodě, to... To bych musel někde skákat, no. Jo, musíš skočit, no. Já jsem to nějak jsem to přeskočil. Taky nápodobně, tak. Tohle nebude zase takový, hele, už jsme tam skoro, podívej na to. Tady je stak, tady jsme staknutý, takže musíme jenom. Tak. A nebo to nějak přeskočit jako vrchem, tady odtud parkour, víš, nějaký neviditelný. Aha, to asi ne. To by bylo divné, ale pravděpodobné. Ne. Jo, já nějak třeba skáču. To nebyla ta cesta, ale jak jsem to skočil. Nějak skáču taky, počkej, kam až skáču. Halo, kam jdu? Halo, kde jsem? Kam vůbec, proč? A jak? A čím? Já nevědím, kam jsi šel, halo? Jak se sem nám dostal? Aha, jsem tu. Nahoru. Jak se tam dostanu? Ha. Jo, ale kam tut? Musíš tlačítko. Prostě přeskočit tím rohem. Ty tam máš tlačítko nahoře. Já vím, ale já tam nedosáhnu, tady je bariéra asi. Jo, dobrý, dosáhnu. Tak jo, jak se portni. Díky bože, že se můžu portnout, počkej. Jo, pojď, protože tady to bude drsný, tady na to musíme být dva. Rage šance je 95%. Holčula jdu, co bych měl dělat? No, protože to projdu, že jo? Najdu bariéru a vyskočím nahoru, nazdar. No jo, ale jestli tady bude někde bariéra. No to já nevím teda, ale jako, dobře, jsme v oblasti, kde pravděpodobně je velká šance, že vyrageujeme, dobře, už jo, jako je to, to bych tě boostnul nahoru, no tak jsem to chtěl říct, co bych tě boostnul nahoru, že? Pojď, já tě boostnu. Ne, to nejde. Ale jo. Nefunguje to, ne. Něco jiného tady musí být, něco jiného, co musíme nalézt, dámy a pánové, a dostat se zpátky tamhle k tomu tlačítku. Ty vogo. Že by třeba tady někde byl skrytý nějaký jump boost nebo něco, já fakt nevím. Taky netuším, počkej, nic. A nemůžeš ty žebříky zničit a položit je níž třeba? Ne, základ toho modu je adventure. Jo, jasný, proto se ptám tebe, že jo, protože ho máš. Jasně, tady já skáču blok po bloku, jestli na něco nenaskočím. A vypadá to, že pravděpodobně vůbec nic, jako no. Abych teda byl naprosto upřímně a transparentní, vypadá to, že pravděpodobně vůbec nevím. Jediné, co nás těchto bídných časek napadlo, je, že možná se musíme nechat zabít skrz Hunger Bar a porne nás to někam dál. Uvidíme, jestli to bude fungovat za malý okamžik. Skáčeme tady dokola furt, nabíráme regen, což tam samozřejmě žere Hunger Bary. A za chvilku bychom to už měli vidět, jestli na to vůbec umřem, ty bláho. A jako poslední při nějakých to jde, někdy ne, ale my jsme se zkusili i zabít jako normálně pěstma, až tak na tom jsme špatně, jo, protože ta mapa jako není lehká rozhodně, ale to nefungovalo, to jsme se spawnuli, já o level zpátky a Bouchyč tady. Dobře, nemám žádný hunger bar a už na to pomalu umírám. Kolik máš srdcí? 5. 5? Tak to já tě ještě nahituju, ne? Dej. Pojď. Ještě? Ještě? Ještě. Ještě? Ještě. Tak a teď mám poslední srdíčko a to by mi mělo sebrat Hunger Bar. A možná by nám to mohlo víc. Proto je tady tak velká procentuální šance, že vyrageujeme, protože musíme umřít touhletou přírodní blbostí. Ale problém je, že mě to zatím jako neubírá. Chápeš, já mám nula? A nic. No, to nás asi nezabije na easy. Máme easy, jo? Ne, ty jo. No já nevím, jako můžeš zkusit tady dát hard, jako to by nás zabilo. To jedině, jinak jako nevím. Okej. Pust to jo, testujeme tu mapu, chcem ji ukázat. Dobře. Umřel ho hladem. Ne, umřel jsem hladem a nic, jako no. Okej. Jsem tady taky. Já se půjdu podívat. Co zatím teda máme tady, ukáž. Koukni na to. Tady máme dva command bloky. A tady je command block, který píše say hunger to die, takže že by mi to tak mělo fungovat, akorát to prostě nefunguje. Počkej, say hunger? No. Hunger. Ne, dobře, jako zkusili jsme i umřít na hlad, ale nic. Tam máš ale prostě command block. Ta mapa nás porazila, já sem dám ty žebříky.
No, já jsem se prostě portnul. The level 9, 97% šance na to, že vyrageuješ, OK. Ne, prosím, já chci vyrageovat. Jo, tady, já jsem selhal. Aha. Jo, já tě portnu, počkej. Tak, jsi tady, dobré. Aha, to brzo, no. Tak ještě jednou, abych si dal spawn point, děkuju. Hele lidi, berte to tak, že jsme to jako nedali. To myslím, že je všem tady jasný, že jsme to nedali. Ale my vám ukážeme zbytek mapy. Tady podle mě musíš najít jako cestu, jak se tam dostat, ty bláho. Přes tu bariéru, to je... Pane bože, to je uspávací toto. To je jako co kam, tady kam jako, co musím dělat, tady musím skočit jako do... Jo, ty jsi vyskočil nahoru. No tak to půjde teďka, tak tudy ne. No to neskočíš, musíš jako kolmo nějak podle... Je. Ne, tohle je... Myslím, že... Nikmo. Jo, někde jsem. Okej. Okay. Ale teďka někudy tudy dál, nejde to zas tudy nahoru někudy? No, to ne. Právě netuším, ty bláho, jestli mám pocušku si rovnou zase někam jinam skočit. Časem, no. Očividně asi ne. Jo, asi musíš. Velká procentuální šance na to, že vyrageujem, což já už nerageuju, už prostě v podstatě jako jenom prostě přežívám, jestli vůbec tohle to dám nebo ne, ty vole, protože tohle je... To je bolest. Já myslím, že to je velice dobrá mapa. Já bych řekl, že by si ji měl zahrát každý. Jo. Není tady cestu? Ne, není tady cesta. Nevadí, už je. Já myslím, že nemáš dropovat dolů totiž, víš? Já myslím, že to musíš skočit ze zhora. Počkej, a tady máš žebřík jako až dolů, jako že bys musel dropovat až dolů, halo. OK, poslední ne. Level. Level 10. Procentální šance, že vyrageuješ, je 99,99999%. Okay. Tak to ptáky. Já zůstanu radši tady. Ptáky. Aha, já vím, v čem je problém. Skáky na vrchol. Tvůrce mapy toto zkoušel a je to možné. Mhm. Jo, jasně. Hlavně, když tady dáte obskakování, který já strašně zbožňuju, že jo. To je... Mhm. To je... Dobrá parové, já už nevládzem, já už... Ne, já to nedávám, tohle, to je... To je tak basic tyjo, parkour. Tak nejde. Jak dlouho bych to... Portni mě tam, nebo to tu rozsekám. Ty baro, klidně, pojď sem. Tady podívej se na to, já vůbec jako... Aha. Vyskákej nahoru. Tvůrce mapy to dal. Mm-hmm. Já ty diamond bloky vytěžím. Jo, teď jo. To je v pohodě. Ne, počkej, to musí jít, počkej, to já to chci zkusit. Jo, já jsem... To, cože, to je takhle vysoký, tak to jdu s tebou. Já jsem naprosto odhodlný pro to, a tady máš každý jeden obskok, tady máš dohromady třeba 20 obskoků, který ty musíš dát, když ho nedáš, seš dole. Tady bych 100% vyrageoval, uznávám to, tohle to dělat nebudu. Protože tady bych totálně byl za chvilku minus. Ty jo, aspoň jednou, Ne. Ne. Jsme tu. Díky bohu. Dejte like, dejte odběr, dámy a pánové, jinak. Jo, jinak to... budete muset zahrát. Podívejte se na to, dámy a pánové, vidíte, jak je tohle ta kostka velká? Je tady jenom 10 levelů, představte si, že jsem tvůrci dodělá dalších 20 levelů. To by byla strašná sranda, že jo, všichni bychom si to užili. Dobře, neužili. Dámy a pánové, já jsem na konci dnešního videa, dnešní mapka nás porazila. Nedošlo sice k rage quitu, ale došlo na prostý vnitřním boji vůbec tuhle mapu dokončit. Což nakonec jsme neudělali tou čistou formou, ale formou mechaniky hry ve formě game modu. Pokud se vám video líbilo, chtěl jste další s podobnou tematikou, dejte like, odběr, nechte nějaký komentář, který z těch levelů vám přišel nejtěžší a my si na vás budeme těšit příště u dalšího videa. Zatím ahoj. Jo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa.